Krásný štědrý den všem a dneska tady je takový speciální video a bude takový vánoční. Včera jsem se vás na Facebooku ptala, jestli teda chcete nějaký otázkový video, co se týče takhle Vánoc, a přišlo mi tak asi přes 12 otázek, takže myslím, že to na video snad stačí, takový aspoň krátký, a můžeme se do toho hned pustit. Tak, první otázka. Natočíš, co jsi dostala na Vánoce? Čekala jsem, že natočím. Nevím, kdy to teda stihnu, protože 25. jsem s Tomem. A chtěla bych tam zahrnout i ty dárky, které dostanu od Toma. Takže hádám, že to možná natočím ve čtvrtek. Počkejte, dneska je středa, čtvrtek, pátek. Tak toho 26. bych to mohla možná natočit. Uvidím, jak to budu stíhat, protože to taky jsem ještě s Tomem. Tak uvidím. Uvidím, pokusím se nějak natočit. Dál. Do kolika let jsi věřila na Ježíška? Jo, to je dobrá otázka, no. Já jako už si to vůbec nepamatuju. Ani jak jsem na to přišla, že třeba Ježíšek prostě není. Naši mi to asi řekli. Nebo že jsem byla taková třeba podezřívavá, nebo prostě ve škole mi to někdo řekl, co já vím, tak možná do první, druhé třídy, možná spíš do té první jenom. Fakt nevím, jako to už je hrozně dávno, už si to fakt nepamatuju, tak asi do té první třídy, dejme tomu. Co si přeješ na Vánoce? Tak hlavně být s rodinou a s Tomem, prostě to bez toho by Vánoce nebyly. Ale jinak, co se týče třeba dárků, tak kosmetika nikdy neurazí. A pak, co si koupila Tomovi pod stromeček? To tady říkat nebudu, protože to moje videa občas sleduje, takže to nechci ještě prozradit. A jenom jednu věc, tu o tý von ví, takže takový jako potah na volant, tak snad se mu bude líbit, jsem nějaký vybrala, který by k němu tak jako šel. Tak snad se mu bude teda líbit a potom ještě další dva dárky pro něj mám. A o těch teďka mluvit nebudu. Jak u vás vypadá vánoční den? No, takže dneska jsem vstala, nasnídala jsem, měla jsem vánočku a čajík a ještě nějaký kus toastu. Potom já nevím, tady jako většinou jako nic nedělám. Mamka všecko v kuchyni udělala si sama, protože mě to nějak moc jako nebere, takže já jsem akorát včera dělala vánočku s mamkou a dneska asi budu koukat na nějaký pohádky. V televizi teda je velký kulový teda, to bych jako pravdu řekla. Takže jsem si nějaký filmy stáhla, takže dneska chci koukat na Anděla Páně a ještě na Vánoční koledu, což mi prostě fakt navodí snad ty Vánoce, protože venku svítí sluníčko. Vážně bezvadný Vánoce. A pak jako třeba na neoběd vám, protože tak bude večeře. Tak většinou třeba tak jako během dne jim třeba cukroví nebo vánočku. Takhle ujdem krutonky na polívku. No, až taťka přijde dneska z práce, protože dneska bohužel musel do práce. Takže až přijde k večeru z práce, tak teprve půjdeme večeřet. Takže budeme papat kapra. A tak. A pak si jdeme zapálit prskavky a pak čekáme, než přijde babička a pak jdeme rozbalovat dárky. A pak pak si jdeme nějaký zmrzlinový pohár a pak koukáme na pohádky. Máte nějaké neobvyklé tradice na Vánoce? Ani ne, netradiční, neobvyklý. Pouštíme akorát takový ty lodičky, rozkrojím jabko a to je asi tak všechno. My to nějak jako neřešíme, tady ty tradice. Jaké dárky tě nejvíc potěší? Maličkosti, kosmetika, větší a drahé dárky? Já jsem nenáročná, mě udělá radost vážně všecko, pokud je to od člověka, který mě má rád. Takže jako se mi bude líbit, kdyby mi dal někdo ponožku. Takže mě to fakt jako udělá radost cokoliv. Stačí, mě fakt jako nepotřebuju drahé dárky, mě stačí něco levnějšího. A kosmetika nemrzí nikdy, to je super. Co ti nejvíce připomíná Vánoce? No tak určitě sníh, který letos bohužel není, proto mám docela problém navodit si vánoční atmosféru a náladu. Prostě necítím, že jsou vůbec dneska Vánoce, ani tohle. Jo, takže
je to docela těžký letos, takže ten sníh mi docela chybí, ta zima. No, potom třeba nějaký ty vánoční pohádky, vánoční videa na YouTube a je jakože taková ta atmosféra, takový ty americký videa, nevím, mě to prostě baví sledovat a trošku mi to vždycky navodí tu náladu. Letos teda nic, protože letos je to fakt jako těžký. Je nějaká věc, bez které by pro tebe Vánoce nebyly Vánoce? Určitě rodina, protože jako, co bych tady jako sama dělala? Nic, jako užiju si to prostě jenom s nima. Takže určitě rodina, no a vánoční stromeček potom. Bez toho by asi taky Vánoce jako úplně nebyly. Takže rodina, pak vánoční stromeček, tak. Slavila jsi Vánoce s rodinou nebo Tomem? Jestli s rodinou, tak když jste si předali s Tomem dárečky? Slavila jsem Vánoce, na Štědrý den jsem byla na mě s našima, jako i letos. Dneska taky budu s našima a zítra, jak to bylo i loni, tak půjdu s Tomem. Já bych si taky takový jako druhý štědrý večer, takže se budeme na večeři a pak se spolu rozbalíme dárky, budeme koukat na nějaký filmy a tak to se moc těším. A to jsou teda všechny otázky, které jsem dostala takhle a doufám, že se vám video líbilo, že jste se třeba zase něco nového o mě dozvěděli a já vám přeju krásný Vánoce, ať se vám splní všechno, co si přejete a ať máte pohodu a veselý svátky. Mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!